Ahoj. Jelikož mě už nebaví opakovat pořád stejné chyby, nebo vytvářet nový, ale to moc neovlivním. Aspoň bych se chtěl vyvarovat těch, co opakuju pořád dokola, protože občas na něco zapomenu a tak. A to je zbytečný. Tak jsem si tady vyrobil takovou pomůcku, což by mi možná mohlo pomoct, takže uvidíme. A to nebudu vysvětlovat, tady jsou akorát kroky jednotlivý, který jsem si trošku rozšířil, ale až k tomu přijde řada, tak řeknu, o co tam jde. A uvidím, jestli to bude lepší nebo horší. Ale rád bych konečně zahrál nějakou hru, kde bude co nejméně chyb. Takže já můžu rovnou jít na první období. To je rané slunce, to je Taury. Aktivuje se voda. Oceán. Protočím mutace. Tak, potom je tady radiace, ta se neděje, ze zhora vznikne jedno prostředí. Když je aktivní jedno refugium, tak je úplně jedno odkuď. A já si tady ještě musím přisunout kostky. Takže červená, žlutá. Červená, žlutá, dvě modrý. A jsou to jílový haldy. Ty mi vždycky umírají na tu radiaci. No, uvidíme. Potom je tady extrémní teplota, UV záření. Nic se tady neděje, protože nic nežije. A globální oteplování. Tak to byla událost. Teda. Já jsem dostal k té hře takovouhle sparchantilou kostku. Což není kostka. Takže jsem to využil, že mi to tady bude ukazovat, kde právě jsem. Takže tohle byla událost. Takže já jdu na další krok. A ten další krok je nastavení pořadu hráčů. To je, že tohleto si nastavím tady. Což bude mít význam později ve hře. První je červený, druhý zelený, potom je žlutý a modrý. Tak a takhle vidím, že oni ještě nehráli tady. Nebo v tom kole, ve kterém budu. Takže to byl krok 3, který normálně je jiný, jo, krok 3 je autokatalytický hod normálně, ale já už to mám teďka předělaný. Tak 4 je přidělování. No a teď hraju tady podle těch barev. Vyřešil jsem zároveň tím tu chybějící 4. barvu, ale to je jenom taková maličkost. Důležitější je to, že tady snad nezapomenu na to, že jsem ještě s někým nehrál. Takže přiděluje nebo se navazuje parazit. Parazit se nenavazuje, není na koho, takže přidělení. Červený hraje. Ten se přidělí. Třeba sem, že okam taky jinám by mohl. A protože už odehrál, tak jde takhle mimo. Potom zelený, ten půjde taky. Odehrál a tyhle ty dva taky odehrály, protože nic nedělají. Tak, můžeme pokračovat na autokatalytický hod. Koukám, že tahle ta křivá kostička není moc dobrá, si ji vyměním za kostičku normální. A to jsou teda 4 kostky. A moment, když už jsem tady. Tak tady mám to znamená jako refugium. Dám si to sem. To by taky chtělo být z kartonu, abych to mohl tady řešit a otáčet, protože ten papír je dost na prd. Ale znamená to, nebo to bude znamenat, že když je to takhle otočený na tom re, takže jsem za to refugium ještě neházel, autokatalytický hod. Jakmile hodím, tak to otočím a vím, že už jsem házel. A už to nemusím řešit. I když tady jich moc těch aktivních nebude, ale přesto někdy se to zkomplikuje, zamyslím se, díl to řeším. A pak třeba zapomenu, že jsem za nějaký neházel. Takže teďka bych na to zapomenout teoreticky neměl, ale kdo ví. Takže hodím. Tak. 4 jsem nehodil, 5 jsem hodil, to je zlý. Ale nejdřív, co je dobrý. Je teplo, takže 1, 2, 3 je dobrý. Takže 2 dvojky, 2 many oživím. Asi mi to bude jedno, takhle to zkusím. A potom tady mám 5. Ta 1 manu ničí. Kdo tady má převahu? Převahu má červený, takže to jde zelenýmu. Zelenýmu jde modrý katalyzátor.
Potom šestka, ta ničí enzym i manu, takže to je to samý. A dál už se nic neděje. A jelikož jsem tady vyřešil refugium, tak si to otočím, že už za ní házet nemusím. Teď je to jasný, že je to jenom jedno, že ale dobrý. Takže já pokračuju dál. Darwinovský hod, ten se neděje. Pořizování se neděje. Takže já si to musím vyměnit za kostičku, protože tohle se nedá posouvat vůbec. Uvidíme, jestli s kostkou to bude lepší. Tak první krok je reset Dček. Žádný nejsou. Ra, to je rakovina. Žádná není. A re, to je refugium. Takže to resetnu. A otočím pořizující bionty. Tady žádný nejsou, takže nic nedělám. Pokračuju na událost. Tak. Dodání bolidové vody. Aktivuje se zase oceán. Ten už je tady připravený, aktivní. Dvě refugia se tady vytvoří z vody. Hydrotermální průduch. A zeleně rezavé fumaroly. Tak zase doplně many, žlutá, červená, tady je hodně. Jo, to je zase to známý, kam furt chci chodit a nikdy tam nic neoživím. A dvě zelený. A tady máme zelenou, modrou, žlutou. Tak. Potom je tady vysoká teplota a globální ochlazování. Takže se ochlazuje. A můžu jít dál. Nastavení pořadí hráčů, takže tentokrát to bude modrej, zelenej, červenej a žlutej. Tak, přidělení nebo navázání parazita. Přidělený jsem, nic víc dělat nemůžu. Můžu se maximálně přesunout sem. Chci to dělat, asi nechci. Ale mohl bych si tam šoupnout tady ty... O, to jsou vlastně moje jílový haldy. Tentokrát bych tam mohl stvořit život. Ale hraje první modrej, že to je tenhle, takže druhý zelený, to jsem já. Takže já tam přidělím tady ty tři enzymy. A už mě ohrožují jenom šestky. Tak víc toho dělat nebudu. Pak červený. Tento tam dávat nebude, tenhle enzym, protože by tím si nepomohl. Tam nic není. Musel by tam dát aspoň dva, aby zakryl jednu šestku. Tak doufám, že nepadnou šestky. No, takže to by bylo přidělení, navázání parazita. A pokračuje se na autokatalytický hod, což je zase za čtyři. A teďka je zima, takže oživuje jedna, dva. Hlavně ne šestku. A je tam šestka. Takže já si to rovnou otočím takhle dopředu. Doufám, že nebudu zapomínat na tyhle připomínky, aby to nebylo tak, abych si poznamenal to, na co nemám zapomenout a pak to nedělal. Takže jednička, čtyřka, čtyřka je mi na nic, takže jednička něco oživí. Můžu zase třeba tu modrou, jenže šestka ji zase zničí. A takže jde zase tomu zelenému modrej. Katalyzátor. Tak zatím nic moc teda. No, já to tam nevylepším. No. No, kdybych byl teďka tady, že jo, tak zrovna by mi padla jednička, už bych měl jednu oživenou, kdybych tady to ucpal. Ještě bych ušetřil jeden katalyzátor v podobě enzymu. Tak, Darwinovej zase nic dál, takže můžeme jít na začátek. Takže resetnu Dčka, Ra, Re, Re tady, refugium resetnu. Tak, událost. Meteoritická akrece. Ještě se aktivuje vesmír. Takže teďka protočím dvoje mutace. A už je to tady. Už zase začíná ta radiace. Mi chce útočit na moje haldy jílový. Hodnotě 1, takže mi zničí enzym. Naštěstí nezničím tu neuspořádanou manu. Tohle to je chráněný, tady nezničí nic a tady zničí jednu manu. Ze zhora se objeví nový dvě prostředí, takže
to máme z vesmíru. To je meziplanetární prach a marsovský paleoceán. Doplním many, to znamená, že tady budou dvě žlutý, jedna zelená. Modrá, zelená. Žlutá, červená. To je všechno. Tak. A otepluje se, což je dobře. Líp se bude uspořádávat mana. Můžeme pokračovat na nastavení pořadí hráčů. Tady jsem si neodšoupal tyhle, jak jsem hrál. Takže pořadí je zelený, potom červený, žlutý a modrý. Tak. Tak a můžeme přidělovat. Přidělovat nemůžeme, můžu se maximálně šoupnout jinám. Já to nechci samozřejmě. I když kdybych se šoupnul, já bych přišel o ty dva enzymy, což mi... Já tady budu. Takže zelený začíná. Takže zelený tam znova šoupne tady ten disk v podobě enzymů. Jenže já bych ji potřeboval vydělat. No, musím se to takhle snažit, no, nebo bych musel jinám leda. Že kam? No, teď to bude lepší, teď, když je teplo. Tak to jsem přidělil. A jedeme na autokatalytický hod, který se háže zase stejně. Tak zase jsem neodházel ty hráče, ale ono to teďka moc nemá vliv. Hlavně to bude mít vliv, až tady budou ty bakterie. Ale dobře, jak já si je odházím. Takže zase jsem jednu oživil. Potom tady máme... Nemáme tady šestku, takže dobrý. A mám tady dvojici, mohl bych stvořit život. Ale já to asi nechci. Já tam ještě budu trošku bagrovat. Budu doufat, že stvořím nějaký lepší život. Tak, takže tohle jsem použil. No a tím pádem můžu pokračovat semhle. Takže to asi resetnu. A jdu na událost. Teja. Velký impact. Tady o tom jsem si čet. A asi jsem zjistil, jak to má fungovat. Je to následný otřes, takže pokračuje další dodání bolidové vody. A tohleto. Kosmická refugia a životní formy jsou imunní. To znamená, že kosmická refugia, na ty neplatí tady ta radiace. A ještě je otázka, jestli na ní neplatí úplně všechno. Pravděpodobně jo. Protože to dopadne na tu Zemi. A přitom já jsem ve vesmíru, takže ve vesmíru se mi nic nestane, protože na té Zemi nejsem. Takže všechny tyhle nepřátelské efekty se nedějou v refugiu vesmíru a nedějou se v organismech, který pocházejí z vesmíru. To mi nebylo jasný, protože tady je napsáno kosmická refugia. To je jasný. A životní formy. Ale životní formy. Tady není napsáno a kosmické životní formy. To kosmické tam mělo být. Aby to bylo jasný. No takže já můžu pokračovat. Tady jsou tři radiace. Takže tady se nic neděje. Tady se děje moje jehaldy sakra. Tři radiace. To mi spálí všechny tyhle ty enzymy. To není dobrý. To je chráněný a tady to umře úplně. Tak, potom je tady extrémní teplota hodnotě 3, nic nežije, nevadí. Zhora se objeví dvě prostředí, ale já tady mám už jenom jedno. Ale počkat, moment, já jsem ještě tady neřešil vůbec tady to, protože vesmír teďka aktivní není. Je aktivní jenom voda a tam žádný prostředí není, takže ono se nic tady nevyloupne novýho. No a pak je globální ochlazování.
Tak nastavíme pořadí hráčů. Žlutý, červený, zelený, modrý. Přidělování. Nikdo nebude nic přidělovat ani navazovat parazita. Autokatalytický hod se zase stane úplně... Nebude někdo přidělovat. Bude přidělovat. Takže já to použiju takhle, že tenhle nic. Červený bude přidělovat, aspoň aby tu čtyřku zničil. Takže červený odehrál, tenhle odehrál, tenhle odehrál. Tak potom jdu na autokatalytický hod. Tady. Já snad fakt budu muset z těch jílových halt jít jinam. Ježiši Maria, to se mi snad zdá. Já nemusím jít jinam, já už tam nebudu ani skoro. Takže zima, dvojka oživí. To je úplně jedno. Oživím třeba zase tu modrou, když jsem se tady tak rozjel. No a potom mám 3 šestky. Každá zničí enzym, to je tam jenom jeden, a každá zničí jednu manu, takže 2 many. Ty dostane v podobě katalyzátoru tady ten zelený. A potom ještě 1, a to musím si vybrat, co tady zničím, kdo tady vede, to je jedno, kdo tady vede, protože on může vybrat i sám sebe, jelikož v oboje jsem já. Tak můžu zničit, ono je to jedno, třeba toho zeleného. Vrátím, on dostane jeden zelený katalyzátor. A refugium je použitý. No takže to jsem měl ten život stvořit radši, aspoň s tou jednou manou, protože teď už ho tady nestvořím. No. Ale já bych to tam musel zase znova se vrátit. No uvidíme. No takže zase nic, já už jsem tamhle v Prahorách. Ještě jsem tady nic neudělal. Tak resetneme tady ty pomocníky. A jdu na událost. Tak teďka jak budu moct, tak hned něco oživím. Tak aktivujou se všechny prostředí, kromě vesmíru. Koukám, že jsem si tady dal stoleček nějak moc blízko. Musím trošku očoupnout. Tak. A ještě pevninu tady aktivuju. To se často do hry nedostává u mě. Tak ze spoda vzniknou 2. No, teď jsem to zrovna říkal, zrovna na schvál to jde. Tak. Máme tady tolinové bouřkové mraky a vodíkový vulkán. 2 žlutý. 2 zelený. Zelená, červená, modrá, červená. Tak, potom je tady UV záření, to mě nezajímá, a teplota se nemění, takže je zima. Pořád. Tak, to byla událost. Nastavíme pořadí. Zelený, žlutý, modrý, červený. Přidělujeme a teďka budeme přidělovat. Hraje zelený. Takže zelený bude přidělovat. Teďka je otázka. Půjdeme pryč z těch jílových halt. Ale kam? Je zima. Když jsme šli třeba sem, tak tady to pro nás bude lepší, ale jsou tady zase horší many. Já tomu asi budu pořád věřit. Nebo kdybych šel sem, tam bych ucpal 3, pak by mě ohrožovaly 5, 6, tady mě budou ohrožovat jenom 5, já půjdu zase sem. Asi jo, no. Tak jo. Potom hraje žlutej, to je parazit, modrý parazit, červený. Ale ještě jsem tam měl, já jsem tam měl jako zelený, tady to všechno nacpat. A červený nebude dělat nic, ten tam je. Tak autokatalytický hod. Doufám, 3 šestky, co sakra. Žádná 6. Samý 1, 2. No ne, tak to
nějaký cinknutý kostky, nebo já nevím. Jednička, dvojka, oživuje. Oživím dvě. Pětka nic, naštěstí, ale šestka. Ta ničí enzym a manu. A manu dostává zelenej a ten dostává modrou. Modrý katalyzátor. Refugium jsem použil. Mám dojem, že tady v tom horním rohu na to budu zapomínat. To bych si měl dávat někam jinam. No uvidíme. Ale já tak, jak tak na to koukám, tak tady nestvořím ani bakterie tentokrát. A nehodil jsem ani dvojici, takže ani teď bych nemohl stvořit život s tou jednou manou. Takže resetuju ukazatele. Táhnu událost. Pozdní těžké bombardování, to je následný otřes. Rozpad Valbary. Takže aktivuje se nám vesmír. Potom oceán se deaktivuje, pobřeží se aktivuje. A pevnina nebude aktivní. Tak teplota nezajímá, UV záření nezajímá. Ze spoda nám něco vzniká. To je tím pádem tady z pobřeží. A vzniká nám zeolitová laguna. Tam má dvě žlutý, dvě červený. A jedno ze zhora, to je poslední vesmírný. Hluboká horká biosféra. A tam máme zelenou, modrou. Jich to nějak hodně. Asi to brzo všechno poumírá. A dvě červený. Tak a nejdřív tady bylo teplo, teďka je tady zima. Takže zase zima. A my můžeme pokračovat na nastavení pořadí hráčů. Takže zelený, modrý, červený a žlutý. A přidělování. Já bych normálně chtěl někam jinam. Ale teďka už tady mám jednu oživenou. Přidělím tam teda, jsem zelený, hraju první. Zase tohle. Ten enzym. A budu doufat, že mi padne, že mi tam zůstane aspoň jedna mana a padne mi dvojice. A hned to oživím. Už nebudu na nic čekat. Tak, autokatalyt, moment. To byl zelený. On sice, nikdo jiný tady nic nemůže dělat, ale musím si zvyknout to tady, takže tohle je modrý parazit. Červený hráč tam sedí, nic nedělá. Žlutý parazit, tak. Autokatalytický hod, prosím, ne pět. Ne šestky. Hurá, hurá. Tak je dvojka, ještě něco oživí. Ještě bych tady mohl trošku taktizovat. A dvojici jsem hodil dokonce trojici, takže dobrý. Když si oživím tady tu modrou, budu mít dva modrý chromozomy. To jsou dvě ochrany proti chybám, to je super. Jenže možná by bylo dobrý oživit tady tu červenou uspořádat, protože tam mi bude aspoň generovat nějaký katalyzátor, se kterýma budu moc něco dělat. Takže takhle to udělám. Takže refugium jde pryč. Já teda oživuju tu bakterii, tu manu, přeměním na život. Tohle to se zahazuje enzymy, tohle mi zůstane všechno. To moc není teda. Je to teda zelenýho, protože to jeho není, to je úplně jako jinýho, tak teďka koukám. Převaha je tady červenýho, takže je to červenýho. No ono je to takhle jedno, když hraju sám. Ale ještě jsem chtěl tady to takhle jenom posunout, taková důležitá věc. Tak, co nám vzniklo? Lipidový svět GNA. Tak tohle to rozstřídím, tak už vidím, že jsem udělal chybu, já jsem tady vlastně červený Beyond, tak jsem zbytečně jsem dával tuhletu. A ji sice taky budu potřebovat, no ale mohl jsem si radši spíš nechat ten štít větší, proti chybám. Tak,
Tak to byl autokatalytický hod. Můžu pokračovat tentokrát už na darwinovský hod. A tohle bych měl zase zresetnout. Zase teďka je to zbytečný. No, není to úplně zbytečný už. Už jsou tady dva hráči, byť jsem to jenom já. Takže darwinovský hod. To je Dčko. Funguje stejně. Dokud je tady D, ještě jsem za to nehrál. Tyhle ty bionti se mají otočit obráceně, pokud ještě nepořídili. Jakmile je otočím tak, jak mají normálně být, tak už jsou vyřízený. To je další moje speciální pravidlo. Takže darwinovský hod. Máme tady 2, 4, 5, 6. 2, 4, 5, 6. Hodím darwinovský hod. Tím pádem tohleto se mizí. A co pak já jsem tady hodil? Hodil jsem, nic na přehoz nemám, takže se s tím musím, no tak to je pěkný teda. Tak hodil jsem trojici, to mi dá jeden modrý katalyzátor. Jedničku jsem bohužel nehodil, aby mi aspoň něco pořádného vygenerovalo. No a pak jsem hodil tři chyby, no. Přehodit nemůžu žádnou, vyblokuju jednu. Takže dvě chyby mi zbydou. Takže dvě atrofie. Tak já, jedna atrofie, to je jasný. A druhou atrofie musím vrátit Beyond. A který já vrátím? Když si tady nechám tenhle, ten budu mít vyšší entropii. Budu moct přidělit o jeden víc. To je asi dobrý na to, abych rychle něco oživil. Protože tohle asi jinak moc šanci nebude mít. Takže já radši zahodím, nebo vrátím červenýho, ten dostane kompenzaci. A tím je Darwinový hod vyřešený. No, tak můžu pokračovat ten na další. A teď už je to zase po pořadí hráčů. Takže zelený pořizuje za otočené bionty, to je jednou. Tady a jednou. Takže zelený nepořídí nic. Ale on pořizuje vlastně za katalyzátory majitele. A to už jsem já. On změnil majitele. Tak to je blbý. Aby to tam bylo vidět. To je takhle. Takže teď už to není červenýho. Už tam nemá svůj biont. Už je to zelenýho. Ale zelený nemá žádný katalyzátor. Takže on může hezky se tady otočit, že už pořídil všechno. Všechno vyřešil. A nebude dělat nic. No potom bude modrej, to je parazit mimo, červený je, ten nemá nic. A žlutý je taky parazit mimo. Takže můžeme. Takže resetneme Dčka. Bych to dával někam, aby to bylo vidět. Tak. Rakoviny resetovat nemusím. Refugia resetovat taky nemusím, nikde totiž nikdo není. A otočit pořizující bionty, takže otočím ho, jedinýho, a můžu jít na událost. A událost je klatrátové dělo. Vesmír se uzavírá, ale otvírají se všechny ostatní. Takže oceán se protočí, pobřeží taky, dokonce i pevnina se zase aktivuje. Ani moc nechci, aby se pevnina aktivovala, protože tam je hodně refugií a tady pak nemám místo. Ale už vidím, že se to bude dít. Takže tady se zase děje radiace. Tohle je chráněný. Tohle chráněný není. Tohle je. Je. Není, není, není. Je to všechno. Tak ze spoda se tvoří prostředí. A bude to eutektická solanka. Ta chce modrou červenou, žlutou červenou. A to je všechno. Potom se jí vznikne kyslík zvýšený o hodnotě 1. Proti kyslíku mám zelený štít naštěstí, takže se to vyruší. A pak už je tady jenom oteplení.
Takže to byla událost. Nastavím pořadí hráčů. Červený, modrý, zelený, žlutý. A můžeme přidělovat. Přiděluje červený. A červený může přidělit... Takže kam on půjde teďka? A je teplo. To může docela něco měnit. Teplo. Tady je to nejlepší. Tuto tady nemá šanci. Takže já zeolitová, když bych použil oba katalyzátory, 5 a 6, to je stejný jako tamhle, ale tamhle je větší šance na oživení, takže já jdu do mrazovského paleoceánu a navíc jsem ještě červený na červeným, takže bych mohl přehodit. Zároveň tam přiřadím tyhle ty dva enzymy. Tak a to byl červený. Potom hraje modrý a to je parazit. Ten se chce přisát, nemůže. Nemá mutaci. Zelený může přiřazovat a může přiřazovat dva. Ten má výhodu. Já bych mu tam mohl jít pomoct, ale zase otázka, jestli mu pomůžu, protože čím víc kostek je tam, tím víc může padnout chyb. Já půjdu jinam. Já jsem zelený, já bych nejradši šel do zeleného. Já tam... Jenže tam je hrozně moc chyb, tam nemůžu jít. Kdybych šel sem tady zase v jedničky jenom, oživujou, uspořádávají, tak já půjdu do jinýho, to je škoda. Obouma ale půjdu někam, kde je nejmín chyb. Tady je 4, 5, 6, tady je jenom 5, 6. Tady sice 4, 5, 6, ale zase 1, 2, 3 oživuje. Tak já myslím, že tady ty dva, tady v těch dvou se musím rozhodnout. Tak já si půjdu... Já si půjdu sem. Menší šance na uspořádání many, ale i menší šance na umření. Nebo neuspořádání many. Tak to byl zelený a teďka žlutej nic. Když se tam přidám, tak tam musím hodit, že za tu refugium budu chtít naházet autokatalytický hod. A ještě jsem nehodil. Můžu pokračovat teda na ten autokatalytický hod, a to je tamhle za dvě kostky. Se to asi moc nestane, 1-5. Rovnou to otočím, že jsem to vyřešil. Tak 1-5, co pak to dělá? Oživuje a ničí to enzym. Ale manu ne. Aspoň tak, oživit to nemůžu, jinak bych hned do toho šel. Dneska mám zpoždění. S tou tvorbou života. Tak tady nemusím podle pořadí hráčů, tady se to bere zhora. Tohle ještě je, takže to jsou 4 kostky. No, takže tady oživí se 1, 2, takže 2. 2 se oživí. Uspořádají. Já nevím, kde jsem vzal to oživí. Uspořádají se. A 5-6 nám tady dělá zlý věci. Zase 2 zabije. Neuspořádá. Takže normálně by to ještě zničilo. Ještě by to zničilo enzym, který tam není. A já dostanu teda zelenou a žlutou. Zelený a žlutý katalyzátor. Takže pokračuje se na Darwinovský hod za mikroorganismus a za parazita. Červený nemá, modrý nic, zelený je tady. Což ostatně není zase takový rozdíl, kdo by... By mě zajímalo, jestli v ten Darwinovský hod, když je tady víc hráčů, jestli to má nějaký vliv, to pořadí. Podle mě to asi pořadí vliv nemá ani. No nevadí, takže. 1, 3, 6. Nemám červený, takže za jedničku nic. Za 6, to je chyba, ta se vyblokuje.
nic se nestane. Takže darwinovský život, nebo hod, jsem přežil. A to byl teda zelený, žlutý. Tak a můžeme pořizovat. Pořizuje červený. Ten nemá co. Pořizuje modrý, to je parazit mimo. Pořizuje zelený. Ten si otočí biont, jakože už pořídil. Teď to teprve ještě řeší. A řeší to, že si něco koupí. On si může koupit tady ty tři a jak tak koukám, tak on si nemůže koupit ani jednu, protože nemá žádný správně barevný katalyzátor. Takže tím skončil. Žlutý je taky parazit, který nic nedělá. Tak můžeme vyresetovat Dčko. Potom tady ty refugia. Ty refugia přijdou, nebo oni se můžou zdát jako zbytečný to tady takhle označovat. Ale mám dojem, že jsem taky někdy na ně zapomněl. A otočit pořizující bionty, to je tenhle ten jediný. Tak jdeme na událost. Huronská sněhová koule. Vesmír. Oceán nic, pobřeží nic. No a samozřejmě to, co jsem nechtěl, aby se stalo, jak se stane, že aktivní pevnina a rovnou dvě další prostředí z ní vznikají. A já na ně nemám místo. Tak když si to prostředí dám sem, tak už vím, že na něj taky zapomenu. Takže já je dám radši semhle. Budeme vědět, že je to z pevniny, ale no, to není zase až tak důležitý vědět teďka. Takže to je modrá, zelená, červená. No, až to tady začnou ty radiace zase řádit ještě, tak ono to za chvíli zmizí. Potom červená, modrá, zelená, modrá. A vzniklo nám tady teplý tůně a geotermální zinek. Útok kyslíkem o hodnotě 1 toho vybloku, to už bylo i minule, a ochlazuje se. Tak nastavíme pořadí hráčů, to je žlutý, červený, zelený, modrý. A jdeme přidělovat. Přiděluje teda ten žlutý, který nemůže nic. Červený, ten může, ten je tamhle, takže nemůže taky nic, asi tam zůstane a nebude nic dělat. Protože tamhle má sice, no jo, on tam má pětky, šestky, což je dobrý, tak tam zůstane. Zelený, ten má dva přidělený, víc nemůže, asi se mu tam taky bude líbit. Ono je zima, tady by to, nebo kde by to bylo v zimě lepší? Tamhle, meziplanetární prach. Tam by to bylo sice lepší. Já tam možná ale půjdu, protože aspoň mi to vygeneruje nějaký katalyzátory, to bych mohl. Je to aktivní? Je, takže já se tam přesouvám s obouma. A tam asi šoupnu tady ty dvě, nebo nešoupnu. Otázka, jestli chci stvořit další život, anebo spíš generovat katalyzátory. Já chci spíš generovat, takže tam nešoupnu nic. Asi jo. Tak, to bylo přidělný ještě modrý, to je parazit. Ten by se chtěl přisát, ale nemůže. Tak, autokatalytický hod tamhle, tam máme tři kostky. To není dobrý. To je až skoro úplně špatný a proto já to přehodím, protože jsem červený na červeným. Takže to jednou můžu přehodit. No, moc jsem si teda nepomohl. Takže neoživuju nic, ale mám tady čtyřku, ta nic nedělá. Trojka, ta nic taky nedělá a šestka, ta ničí enzym a manu. Takže červený dostane zelený katalyzátor, aspoň co.
tím pádem se tohle refugium použilo, za to už jsem házel. A tohle to, takže hele, ono to funguje. Neměl jsem tady značku a nevšiml jsem si toho. A ten měl hrát první. Takže hraju teďka za něj. Takže oživuje se tam 1, 2, 3, 4. Takže oživujeme jenom dvě, jo. To jsem čekal teda aspoň všechny teda. Tak 1, 2. No a teďka si bude 6, 5, 6. Samozřejmě zase se to zabije. Teď čekal jsem větší masakry teda. Takže žlutá a zelená. No, aspoň se mi to tady trošku rozmnožilo. Tak tohle to už je nějaký použitý. Takže další red tady není. Tak dobrý. Darwinovský hod. Jenom jeden. To máme zase tři kostky. Jedna, jedna, dva. Jedna nic, dva nic. Takže vůbec nic. No. Pokračování. A můžeme pořizovat za otočené bionty. To je jediný tady. Normálně bych mohl řešit tady ty všechny, ale jediný, kdo tady bude hrát, je zelený, takže to řešit nebudu. A zelený pořídí, tentokrát už něco pořídí. On je z vody, takže může tohle. A nebo ještě tyhle dvě. A už tady má i zelenou. Ta by mu zvýšila štít proti kyslíku. To je fajn. I když já už ten jeden štít mám, abych spíš potřeboval proti teplu. Tady můžu nakupovat, ale musel bych za dva katalyzátory. To by mi zvýšilo to štít tepelnej. Tamhle bych mohl protočit balík, než nakoupím. A tady to má zase sporu, to bych mohl nakoupit. A tady sem nemůžu. Takže já ale nechci utrácet dva katalyzátory, to se mi zase nechce. Já to asi risknu. Předtím tam byly v těch událostech hodně tepelný štíty, tak já risknu, že teďka nebude. Nebo hodně tam byla zvýšená teplota, na kterou potřebuji tepelný štíty, takže já si skoupím tohle. Za jeden zelený katalyzátor. To je symbiotický chloroplast. Způsobím tím ve vodě, v oceánu, útok kyslíkem o hodnotě 1, ale nikdo jiný tady není, takže to nikomu nevadí. No to je všechno. Tak, můžu jít zase na první. Takže resetnu Dčko. Resetnu refugia. A otočím bionty. A jdu na událost. Tropický vodní svět. To se nám samozřejmě aktivuje všechno vodní. Kde je aspoň trošku vody. Jako třeba na pobřeží. Tak a ta pevnina se nám zasekne, to už známe. Budu čekat do dalšího otřesu. A tři globální oteplování za sebou znamenají Armagedon. To byla událost, která vlastně nic moc nedělá, jenom mi tady zasekne tu pevninu. Nastavím teda pořadí hráčů zase asi, jo tady podle toho, aha. Takže modrý, zelený, žlutý, červený. A jdeme přidělovat nebo navazovat parazita. Tak a teďka už to má smysl, protože hraje parazit, zjišťuje, jakou stranu chce navazovat. Touhle. Takže má smůlu, já mám zelenou kostku, on ji nechce, nenavazuje se. Potom hraje zelený. To jsem tady. A já přiděluju. Můžu přidělit i posledního bionta, tak to je fajn, protože mám limit 3. Takže já se tam asi přifařím ještě k sobě.
abych vydělával pořádně. Tak. Mohl bych tam ucpat nějaký, že bych si to tam chtěl udělat i život z toho, to bych asi nechtěl. To život bych udělal spíš někde jinde, kde jsou nějaký lepší chromozomy potom. Že kde? Třeba tady. A to až bude teplo, spíš. No a teď bych se sem mohl přesunout. A kdybych tam ucpal 3, tak by mě ohrožovala jenom 6. Já to risknu, zkusím to když tak příště. Tak další je žlutej, to je parazit. Ten se chce taky navazovat, takže jakou stranou? Taky touhle a ten parchan se naváže. To se mi snad zdá. Takže on jde sem. Něco jsem se tady z toho vyhrabal trošku, něco pořídil, tak on mi to hned ukradne. A potom hraje červený. Přidělení nebo navázání parazita. On nemůže přidělovat. Nemůže. Mohl by se přesunout jinam, ale nechce. Nebo chce? Kdyby se, sem se nemůže, sem nebo sem se může. Do těchto horních 3. Tamhle ho ohrožuje 4, 5, 6. 4, 5, 6. No nikde to lepší není. Tady jako, to mi nic nevydělal, když já, že 2 kostkama. Takže ho tam asi nechám. Nechám ho tam. Tak, autokatalytický hod. Takže, to je 6 kostek. Tak oživuje, co je zima, takže oživuje 1 až 4, 1, 2, 2, 4, 2, 3, všechno. Škoda, že je toho tady tak málo. Tak a zabíjí 3, 4, 5, 6. 3, 4, to je všechno. Tak když já tamhle chci umírat, tak ono mi to neumírá. Takže jenom 2 many skončí. Skočí zpátky. To jsou 2 žlutý. No, já bych to sice mohl přehodit, ale mně se to docela zalíbilo. A zelený je tady ten dole. To tam ještě vidět vůbec. To je úplně už na kraji. Tak. A hodil jsem 2, že jo? Jasně, konce 3, takže bych mohl z toho stvořit život a já to udělám. Akorát se mi to sem nevejde už vůbec. Virusa musím trošku, no vira, bych byl přesný, trošku odšoupnout. Tyhle ty 2 many se zahazujou. Z tohohle vzniká fotokarboxylace. Ta je teda chráněná proti kyslíku jako blázen. 4, tom kyslík neohrozí. Tak to je červený hráče teda. Tohle to můžu posunout zpátky. Takže to máme další život. Dčko patří i tady tomu parazitovi. Ty Dčka jsou moc malý, chtěl by to udělat větší. Tak, já vím, že je v obráceně, ale to vůbec nevadí. Důležitý je, že tam je. Takže, teďka bych třeba už mohl zapomenout tamhle na to, ale protože vidím, že to není otočený, ta moje připomínka, takže jsem za to ještě nehrál. Takže za to můžu házet. Jenom 2 kostkama. 2, 4. 2 oživí, 4 zabije. Uspořádá a neuspořádá. Takže to si jenom vyberu, který katalyzátor za to budu chtít tady z těch 3 barev. A červený bude chtít, bude nakupovat. Bude chtít nakupovat třeba, tohle určitě ne, to zvyšuje štíty. Modrou tam nemá. No tak dobře, no, tak tu zelenou si vemu. Zelenou jsem ho uspořádal, neuspořádal. Dostanu kompenzaci za to. Nebo odměnu. Tak to byl autokatalytický hod za tohle.
Takže to použiju. Další réčko tady není. Můžu pokračovat na darwinovský. A darwinovský jsou tři. Vždycky jsem zapomínal na parazita. Teď ho mám označenýho, takže snad už na něj tolik nebudu zapomínat. No a první hra je... Teď už to dává ještě větší smysl. Hlavně u toho pořizování, tady ty hráči. Takže první modrej. Modrej je parazit, který je mimo. Potom zelený. Ten má vlastně v obě? No jo, jasně. No jo, on má v oboje. Takže červený furt nic nemá. Takže si vyberu třeba tohle, to je 2, 4, 6, 7 kostek. 2, 4, 5, 6, 7. A je. Jednička mi nic nevydělá. Přehodit nemůžu nic. Trojici jsem taky nehodil. Takže mě zajímají jenom pětky a šestky, což jsou dvě. Takže dvě atrofie. Jedna atrofie, druhá atrofie, ale dostanu kompenzaci aspoň. A tím pádem je tenhle ten vyřešený. Tak potom tady ten. To máme tři kostky. Dva, dva, tři. To vypadá dobře. Vůbec nic se nestalo. Takže ten je taky vyřešený. A parazit, to je žlutý. Zelený jsem vyřešil, ty hraje žlutý. Dva, taky tři kostky. Tak se ukáž parazite. Tři, dva, to je nic. A pětka je chyba. Takže on přichází. Ne, on je žlutý, takže může přehazovat. Takže přehodí. A hodí šestku, tak to si vůbec nepomohl. Takže přišel o tu kostku, jelikož to byla moje a už tady žádná nezbyla, takže tahle mutace se vrací do oceánu. A parazit je vyřešený. Tak žádný Dčko už tady není, můžu jít dál. Pořizování. Tenhle biont by měl být teda obráceně. Protože taky bude pořizovat tyhle taky. Oni tam vznikli. Ty se otáčejí v bodě 1. Jenže oni tam vznikli až potom, proto byli takhle obráceni. Ale správně by měly být takhle teda, podle mých pravidel. Takže pořizujeme za modrý. Modrý je parazit, který je mimo. Zelený. Zelený pořizuje, může si vybrat kde, a tady dvakrát. Takže tady za tohohle jednoho, který ho otočím, abych viděl, že ho jsem ho vyřídil. Nebo za něj ne. Jo, za něj jo. Můžu pořizovat z vesmíru a těhle z těch dvou. Takže tyhle ty tři. Kupuju za tyhle, tohle červený, ten je mimo, sice se tady takhle motá, ale nemá s tím co dočinění. Takže já můžu, kdybych utratil dva stejný, mohl bych si koupit, jakože si něco koupím, ale ještě nevím co. Asi ten štít proti teplu. Čekat, já zkusím odsunout tady toho červeného. Tak sem asi brzo přijde parazit, jestli si tady něco koupím. Nebo já to udělám jinak. Já nebudu teďka pořizovat za tohle. Já začnu tady. Tady chci pořídit za... Tady bych chtěl tu červenou královnu. Ale já nejsem z vesmíru, já tam nemůžu. Ale tady tu můžu. Tady taky červená. Takže za dva stejný si koupím tuhle tu mutaci. Já si brousím zuby na toho parazita, že se ho zbavím. Červenou kostku dostanu. Tím jsem tady nakoupil. Jelikož tady už není žádný otočený biont, tak tato bakterie už nakoupila.
a teda nakupuje hned její parazit. Ten si chce koupit cokoliv. Takže jelikož on si může koupit všechno, tak hodí kostkou. Jedna, takže první, to je tohle. Zaplatí za to dvě stejný. Koupil si mutaci RNA ribozym. Tohle to je superoxid dismutáza. Zvyšuje mu to štít proti teplu. Tak. Takže tyhle ty jsou vyřešený. Hra je pořád zelený a tady ještě může dvakrát nakupovat. Zatím vypadá, že ta moje taktika s tímhle funguje. Zatím na to nezapomínám. No uvidím, až se podívám na to video. To vždycky přijde, takže je to jako plus minus dobrý a pak je tam 1000 chyb. Takže, co mi tady zbylo? Zbyly mi tady dva chromozomy. To je byla, katalyzátory mi tady zbyly. Za ty si můžu koupit tamhle tu zelenou. Vlastně jakoukoliv, když budu utrácet. A co já potřebuju? No, já potřebuju všechno. Takže já si asi koupím. A tady to je zrovna, tohle se mi líbí, to si koupím. Utratím tyhle ty dva. Abych si koupil žlutou. To je kontrola hustoty pupovace. A má to schopnost dělení, takže příště budu nakupovat dvakrát za každý biont. Tak, a teďka hraje ještě ten druhý, jenže už tady nemám žádný katalyzátor, takže nemůžu vůbec nic nakoupit. Se akorát otočí, jakože to vyplejtval. Hraje žlutý. Žlutý je ten parazit, který už nakupoval, protože parazit nakupuje hned po nakoupení všeho v jeho hostiteli. A červený, ten nemá nic, ten nic nedělá. No, takže můžeme pokračovat na další udál. Ne, na sice první krok, ale to je resetování Dček. Takže vyresetuju Dčka. Potom vyresetuju Refugia. Otočím pořizující bionty. A to je všechno. Teďka teprv událost. Uhlovodíková mlha. Voda je aktivní a pevnina není aktivní, ta je zaseklá. Ze zhora se nám něco tvoří, ale tady už se může vytvořit maximálně z pobřeží a to je neaktivní. Ale nastala tady vysoká teplota o hodnotě 1. Proti tomu chrání červený štít. To je špatný, protože tahle ta bakterie nemá žádnou obranu, takže biont se vrací domů i s kompenzací. Tady ovlivňuje to ty Dčka. Tady se děje to, že já to vyblokuju, takže já jsem v klidu. Parazit to nevyblokuje, takže způsobí se mu atrofie a přijde o tuhle mutaci, která jde zpátky do oceánu. Už jsem se lekl, že ten parazit umře, asi na něj brousím zuby. Nic takového, musí tam žít ještě. Tak potom jsou tady, je tady UV záření dvojka, maximálně dvě mutace. Já mám jednu, už nemá žádnou. A zima. Druhá zima v řadě. Zatím se to tak hezky střídalo a teďka už jsou dvě za sebou. Ale furt lepší, než kdyby byly dvě tepla za sebou. Tři už jsou zlý, tady můžou být tři a je to ještě v pohodě. Tak, nastavení pořadí hráčů. Žlutej, modrej, červenej, zelenej. A přidělování. Takže žlutý přiděluje, žlutý je parazit, modrý je parazit, červený je přidělený, ten tam
Zase bude. No já jsem původně chtěl jít sem. Takže já si se přesunu semhle. Tam je 4, 5, 6. Jenže tady je 3, 4, 5, 6. Proč jsem chtěl jít sakra? Nebo jsem chtěl jít sem 4, 5, 6. 4, 5, 6. Jo, tady je to lepší. Sem jsem chtěl jít asi. Já jsem chtěl jít sem, tady jsou 4 many, jenže jsem úplně marný. Tamhle ten hot ale můžu přehodit, jenže co tady vymýšlím, teď mám jeden... Jeden byl. Dobře, já půjdu. Se přesunu sem, protože... Stejně přijdu o ten přehoz, protože se tady budu spolčovat. Tady to ucpu obouma. A už mě tady ohrožuje jenom šestka. Tak to byl červený. Teďka je na řadě zelený. Ten může přidělovat dva. Buď mu bude pomoct. Ale já tam nemůžu, ono to není aktivní, sakra. Tak on sem nemůže. Tak on může jenom... No tam může jenom zůstat, tamhle jsou samý, tamhle bych musel platit, tady bych musel oživovat po jedničkách, toho bych se nedožil. No, takže já tam zase zůstanu. Dobře, takže já tam zůstanu, ale aspoň teda to můžu přehodit, no. Ucpu to tady. No, takže tak. No a tenhle ten může přiřadit teda dva. Že by mu tam pomohl. Možná jo, nebo že by šel jinam. Kdybych chtěl ještě oživovat někde jinde. Ale mohl bych spíš vydělávat ty katalyzátory. To bych chtěl. Takže to bych měl jít. Jenže já můžu jenom tady do těch tří. Tady je to takový spíš hodný teďka. Abych potřeboval do něčeho zlýho. Tak já tam vlítnu s ním. Nějaká sranda. No, úplně to takhle jako... To je dilema, že já potřebuju ty katalyzátory, abych tady mohl nakupovat. A když to tamhle zacpu, tak oni jako dá přijdu. No, takže já opravdu nevím. Takže jo, já tam půjdu. Ale nechce se mi. Ale půjdu tam. No, takže to bylo přidělování a navazování parazita. To bylo ještě navazování parazita. Já už jsem myslel, že modrý nic nedělá. On vlastně se navazuje. A modrý se chce navázat jakou stranou? Druhou. To je viroid. A chce červenou a zelenou kostku. Pane bože, proč? Takže on vytlačí tohohleto parazita. On vytlačí. Ukradne tuhletu kostku. A tenhle ten by se chtěl někam přisát, ale nemůže nikam, takže tady umře. Bude čekat na další příležitost. Tak to by bylo vyřešený, takže můžeme udělat autokatalytický hod, to je 6. A teďka je zima, takže 1-2 mě zajímá, je jednička. Co budu chtít? Vede tam zelenej, takže dostane odměnu červenej. Červenýmu je to úplně jedno, co dostane, takže třeba zelenou oživím. To je tohle. A potom šestka. Jo, jenom šestka je zlá. A ta ničí jak enzym. Tak tohle. A teda červený dostane zelený. To vyřešený. Moc se mi to teda nevyplatilo, že jsem tam šel. Ale
Hodil jsem dvojici, mohl bych oživit život. A teďka si nejsem ale jistý, minule jsem to myslím tak dělal, ale když hodím dvojici a nemám žádnou uspořádanou manu, jenom ty bionty, jestli můžu stvořit život. Ale já to stejně nebudu dělat, i kdybych to mohl. Takže já to nechám a pokračuju na darwinovský hod. Tak, darwinovský můžu řešit asi, jak jsem říkal, jak chci. Protože to nemá na nic vliv, takže to je mu tady od zhora. To jsou tři kostky. Dva, dva, čtyři. Vůbec nic se nestalo, ale můžu jednu přehodit, takže já ji nepřehodím, já nemám vodanu. To ne. Tak to. To je vyřešený. Potom tady to máme tři kostky. Čtyři. 2, 3. 2, 3, 4, to se nic neděje. Vyřešený. A parazit, ten má taky tři kostky. Aspoň ať vygeneruje něco. Ne. 5, 5, 6, no tak to je ještě lepší. Takže jednu může vyblokovat modrou. A pak dvě atrofie. Takže jedna atrofie, druhá, takže umřel. To je jejich běžná strategie. Ukrást mi kostku a umřít. Horší to být nemůže. No, já to vrátím, i když on tam za chvíli zase přileze. A jelikož umřel, takže já jsem zase přišel o tuhle tu mutaci, už je druhá, která se vrací do vody. Tak a kde pak jsem to byl? Darwinovský hod. Všechno s Dčkem jsem vyřešil, takže pokračuju. Na pořizování. A pořizuje žlutý. Žlutý je parazit, který je mimo. Ten nepořizuje. Modrý je parazit, který je taky mimo. Takže pořizuje červený. A červený nemá žádnou bakterii, takže pořizuje zelený. Tady to byla taková... Ale ona je silnější. Jenže já nemám za co pořizovat. Takže vůbec nic se tady neděje. Takže nic, takže já jdu zase zpátky. No. Takže resetuju Dčka. Chtělo by to být z kartonu, tohleto. Potom refugia. Otočím pořizovací, jsou furt otočení, ani nic nedělali. A událost tato tady teďka zamete. Já se k těm živočichům normálně už nějak nemůžu dostat. Dopad komety ještě ke všemu. Následný otřes, takže tohleto se tady ruší konečně. Bude asi teplo, když dopadla kometa, jo. Tak. No jasně. Další následný otřes. A vznikla ozonová vrstva. Takže teďka myslím, že všechno umřelo a pak vznikla ozonová vrstva. No, způsobila se tady jedna radiace. To mi tady sejme jeden enzym. Tady to nesejme nic, tady taky nic, tady to přijde o manu. Tak. Pak rakovinový hod, ten se ještě neřeší, k tomu se nedostanu, já to vím. Potom dvakrát extrémní teplota. Proti tomu jsou červený, ty mi všichni ukradli, pak s tím umřeli, takže nemám nic. Takže dvakrát. Dvě atrofie, jedna... Dvě. Takže já dostanu kompenzaci a můj lipidový svět umírá. Držel jsem se jílový haldinu. Držel jsem se, ale nešlo to. No a tady to dopadne úplně stejně s fotokarboxylací. Jedna atrofie, druhá kompenzace a do vesmíru jde tohleto. Tak co tam je dál? Dál je tam UV záření, to mi je jedno, protože už tady nic nežije. Pak je sucho, nemám makroorganismus na suchu, potom ze zhora vzniká. Aha, já jsem neaktivoval tady ty. Takže všechno je aktivní.
Aspoň ještě něco tady vznikne možná. Aktivní, aktivní. Pobřeží. No a tohle to sice bylo neaktivní, ale už tam není stejně nic, z čeho by mohlo vznikat něco. Takže ze zhora vznikne jedno prostředí, to je tady. By to mělo být spíš takhle. Protože tohle je všechno spodek. A je to oceán ozářený UV. Zelená a dvě modrý. Tak dál tady je kyslík v hodnotě 3, to vůbec. No a vznikla ta ozónová vrstva a je teplo. Je první teplo, že jo? Jo, tady byla zima, takže teďka je první teplo a to dám takhle, aby to bylo vidět. A to byla teda událost. Nastavíme hráče, žlutej, modrej, červený. Je až na konci, nebo čekat, žlutej, modrý, červený, aha. On je sice na konci, ale je to třetí tečka, to je přesně to, co mě tam pořád mate. Tak, můžeme přidělovat nebo navazovat parazity. Navazovat není co kam, takže žlutej, parazit má smůlu, paraziti mají smůlu, nemůžou se navazovat. Červený, ten tam, jo a ještě. Když umřely ty bakterie, takže jsem přišel o entropii vyšší. Takže už nemůžu mít přidělený 2, takže musím si tenhle vrátit. A teď si nejsem jistý, jestli za něj dostávám kompenzaci. Já mám takový dojem, že je to zrovna... Teď si nejsem jistý, to bych se podíval do pravidel. Já se do nich snad i podívám. Jestli dostanu kompenzaci nebo ne. Když... ztratím tu entropii. To by mohlo být někde vzadu. Entropie. No, to mi tady vysvětluje, co to ve skutečnosti dělá. Ale nevysvětluje to, když to ztratím, takže to bude někde jinde. Možná. To je přesně ono, že tam jsou, buď je tam jedna možnost, když se ztratí všechny many a ty bionty tam zůstanou, tak to refugium umře, nebo jde pryč ze hry. A za ty vrácený bionty se, myslím, nedostává kompenzace. A teď nevím, jestli je ještě druhá možnost, kdy se nedostává kompenzace, a to je tahle. A kdyby to bylo vždycky, stačilo by, aby vždycky, když Beyond se vrací hráči a nedělá to on sám, třeba pomocí HGT, tak dostane kompenzaci, tak je to jasný. Ale tady je prostě takováhle výjimka a pak mě to tady mate a musím si to hledat. Tady bude někde nějaká, u toho přidělení to bude asi, omezení přidělení, limit entropie. No jo, jenže já vím, že tady někde bylo napsáno, že když přijdu o ty zelený chromozomy, takže musím všechny odstranit, kromě jednoho. Jenže kde to bylo, jo? No nic, tak já to nebudu teďka hledat. Ale řekněme, že za to nedostanu kompenzaci. Abych si nepřilepšil. Tak to bylo přidělování a jo, to jsem to tady oholil a hrál červený, který tam asi zůstane. Teďka já můžu se přesunout kam chci. Chci tamhle už bejt a tam asi už nechci bejt. A je teplo. Takže červený tam nechce bejt, on půjde pryč. Půjde někam, kde se to, kde to bude lepší. Tady a tady je to lepší, tady je 4, 5, 6, ale míň, zlý. Takže on půjde do teplejch tůní. Zaktivuje si to hezky.
a potom bude hrát zelený. On je tam sice... Já nevím, no. A je to taky dobrý v tom teple. Co to měl udělat spíš v obráceně. To udělám takhle. Že tenhle tady zůstane a tenhle půjde sem. Jo, to je mnohem lepší. A tenhle, když půjde sem, zacpe si tady tyhle dva. A ještě tenhle, ten, když se sem, když tady zůstával, tak si tam dá tady ten enzym. Tak, takže nikdo nemá nic. A je to dobrý. Autokatalytický hod. Začínám tamhle nahoře. Dvě kostky. Jedna, dva. To je na schvál. To by fungovalo i v zimě. Jo. Takže dvě oživím. Uspořádám. Refugium je vyřešený. Potom pokračuju tady dole. 2, 6. To už měly padnout ty jedna, dva radši. Takže něco oživím. Třeba červenou. A šestka zničí enzym a i tuhle tu manu, takže zelený dostane červený katalyzátor. Refugium je vyřešený. A to jsem ani nemusel otáčet, protože jdu hned zase nahoru. A všechno se resetuje, protože už tady zase nic nežije. No a jen co odsaď odejdu, tak tady jsou dvě oživený. Co tam měl asi zůstat? Tak, událost. Už jsem ve Starohorách. Převrácení oceánu. Tak, tohle se nám blokne. Oceán se převrátil, až zamíchal mutacema. Pobřeží jaky. Pevnina se zamkne. A zase ta radiace. Ježíš Maria. Ono to není chráněný tohle, mi to tady pálí ty enzymy. Tohle chráněný je, to taky. Tohle ne. Chudák enzym. Tak nejdřív jdou na řadu enzymy, potom many. Ta radiace je hrozná. Sucho nemá vliv. UV záření nemá vliv. Máme ozónovou vrstvu, rakovinový hod nemá vliv. Ze spoda se něco tvoří. Tak, vytvořil se průsak alkálí. To tam přináší modrou, zelenou. Červenou, zelenou. A to je všechno. Zůstává pořád teplo. Nastavím pořadí, takže červený bude první, potom zelený, potom modrý a žlutý. A může přidělovat červený. Červený tam zůstává, dokonce tam má many, je spokojený. Což je blbý. Teďka já bych tam chtěl. Měl bych o dvě kostky víc a měl bych větší šanci hodit dvojici. Že teď tam nemůžu, protože to není aktivní. Takže smůla. Zelený teda, co tady bude dělat? Ten tady asi zůstane, když jsem šel, tak odvážně. Přidělí si tady enzym, aby vyrušil aspoň 4. A tady ty dva paraziti nemůžou nic. Tak, autokatalytický hod, dvě kostky, prosím, ať nepadne 5-6, prosím. No padne, no to musí padnout. Takže trojka oživí, uspořádá. A pětka samozřejmě ničí ten enzym. A nějakou manu, třeba červenou, červenýmu je to jedno. Tak, refugium je neaktivní a tady to druhý. Já jsem to mohl vlastně přehodit, když jsem červený na červeným. A tady taky můžu přehodit, když jsem zelený na zelený. Takže já to teďka přehodím, protože šestku nechci. To mi padne určitě 5-6. Ne, prosím. 1-4, hurá. Je teplo, 1-4, uspořádává. Dobrý. Konečně se něco povedlo. Tak, no teď
Já mám tady dvě uspořádané, tamhle taky, ale oživit se mi nedaří. Tak, darwinovský hod se neřeší, takže zpátky. Resetujeme Dčka, refugia. Takže ref se resetne. A událost. Tak já si ani pořádně tady to, ten můj systém nevyzkouším na těch suchozemcích. Já je nestvořím. Rozpad Pangeji. Aktivuje se voda a pevnina. Ze spoda i ze zhora se něco tvoří, tady ale nic není. UV záření mě nezajímá a ochlazuje se. Nastavíme pořadí. Modrý bude první, červený bude druhý, zelený žlutý. Přidělovat, modrý je parazit, takže nic. Červený, tamhle ten je úplně v pohodě. Ale může přidělit aspoň tu čtyřku zničit. Zelený, ten nemůže nic. A žlutý je parazit, tak. Autokatalytický hod, takže za červenýho můžu jednou přehodit. To rozhodně teda přehodím. Dvě šestky, na to zapomeňte. Já chci dvě jedničky třeba. Ne, prostě ne. Takže šestka, ta ničí oboje. Takže enzym i manu třeba žlutou. Takže dostanu žlutý katalyzátor. Stejně takhle zacyklím, manujem. No a teďka zelený. Ten má zase dvě šance. 2-4. To by sice se nic nestalo. Jenže já to musím přehodit, protože chci hodit dvojici. Tyjo, dvojici s dvouma kostkama nehodím. No, nehodím a ještě hodím pětku. Tam mi ničí manu. Jenom. Tak třeba červenou. Tím pádem jsem to vyřešil. Můžu jít zase na resetování, že to se resetnu. No, kdybych to nedělal, jako teď je to zbytečný, když to tady vlastně otočím a hned to zase otáčím zpátky. Tak bych si pak zvyknul na to, že to nedělám a pak bych to nechával takhle otočený pořád. Takže událost, to proto to dělám i teď. Super zážeh té Tavury. Aktivuje se vesmír. Aktivuje se voda, aktivuje se pobřeží a tohle se deaktivuje. Všechno protočím. To je škoda, že se to takhle ty many zase ztratily. Já jsem se chtěl přesunout, jenže oni byli neaktivní, ty vesmírný. I to pobřeží. Mám takový dojem. Teďka už to zase neudělám. Tak, radiace. Zase radiace, no. Takže tady přijdu o manu. Tady nepřijdu o nic, to je ochráněný, tohle to umře úplně. Průsak alkálí. Tady zase přijde o enzym. Mana pryč. No už se to začíná čistit, tohle to nemá many, tohle nemá many. A tohle taky ne. Takže tohle je pevnina, tohle je pobřeží. Pobřeží a teď už to můžu zařadit sem, když se to tady vyčistilo. Tak se podíváme, jestli to tam vidět, je to tam vidět. Tak to byla radiace, potom teplota, nic. Tak je pořád zima. Tak první bude žlutý, červený, zelený, modrý. Žlutý přiděluje nic, červený přiděluje.
Ten je zase v tom neaktivním, ale já už tam nechci, tam už skoro nic není. Mám takový dojem, že kdybych byl celou dobu tady, tak už dávno mám aspoň polovinu uspořádáno. A teďka už nemá smysl tam chodit. Já tam zůstanu v tom marzovském paloju oceánu. A to stejně nepřežiju. Dneska to nevidím, jako, že by byl nějaký úspěch. Takže já tam zůstanu a přiřazovat. Budu něco přiřazovat. Nebo co kdybych šel tam do té hluboké horké biosféry? To by aspoň možná měl nějakou šanci, sice tam musím zaplatit. No, aspoň ty many tam jsou. Tamhle sice už mám jednu uspořádanou, ale celkem jsou tam dvě. Ani tam není modrá, kterou bych chtěl. Já se teda přesunu sem. Je to aktivní, je. A navíc jsem tady, takže bych tady mohl se přesouvat. Přesunu se sem. Tohle nic. To je červený. A rovnou zacpu pětku. Tak potom bude hrát zelený. A zelený se tady na to vykašle a půjde ke mně, ale já to nezacpu, já to musím zaplatit. Tady to stojí přidělení. Tak tenhle z neaktivní řady půjde do aktivní, to může. Zaplatí. Akorát je blbý, že tu pětku nemůžu se jí zbavit. No. Asi tam dlouho nebudu, no uvidím. Je to asi jediná šance. Autokatalytický hod. Teď to začne. Tohle to můžu odstranit. Tady už není žádný biont. Takže to máme aspoň 4 kostky. Už aspoň něco většího. Ale prosím, ne 5-6. Oho. Díky. Takže 1-2 oživuje. Uspořádává 1. Takže uspořádám. A hodil jsem trojici, takže dvojice mi stačí. Já můžu udělat život. Já ho rovnou vytvořím. Nebo bych se nikam nedohrabal. No kdybych tam šel dřív, mě se nechtělo platit. No. By to bylo asi lepší. On je to ochráněný proti té radiaci, takže nestrácí to ty many, takže to má pořád smysl tam něco se pokoušet. Tak a čí to bude vůbec? Bude to... Protože tady jsou oba. A první je zelený, takže to bude zelenýho. Takže tato bakterie extremofilní kondenzace je zelenýho hráče. Má zvýšenou entropii díky zelenému. Musíme tam na obráceně. Takže můžu přidělovat potom už 2. Dobrý. Takže tohle mi aspoň trošku vyšlo. Můžu pokračovat konečně na darwinovský hod. Už jsem dlouho nedělal. Musím si přidělit Dčko. To máme 2, 4, 5 kostek. 2, 4, 5. Takže to je špatný. Proč je to vždycky špatný? Jednička. Dostanu jeden žlutý katalyzátor. Potom tam mám 2 chyby, 2 pětky. Jednu vyblokuju a jedna mi způsobí atrofii. Tak já asi vrátím toho červeného. Ten dostane kompenzaci, ale žiju ještě. No. Jakž takž. Pokračuje se pořizováním. První pořizuje ten jediný, kdo tady může, to je zelený, to ani nemusím hráči řešit. Takže zelený může pořídit, on je z vesmíru, ten je aktivní. Žlutou, hele, tuhle může, ta má dělení, to by se mi zrovna líbilo. Takže on si ji koupí. Koupí si reverzní citrátový cyklus. Dá mu to žlutou kostku, takže může mít přehoz, ale bude mít i zvýšený štít proti teplotě a hlavně dělení, takže bude moct nakupovat. Tohle už jsem vyřešil. Teď jsem nakoupil. Tak.
to je vše. Takže já jdu zpátky. Resetne se Dčko. Refugium se resetne, žádný tady není přidělený, že by měl Biont, takže nic. Otočej se Bionti, nakupuj, který budou pořizovat potom. A jde se na událost. Událost je oscilace oběžné dráhy. Vesmír bude aktivní a potom až pevnina. A už je tady zase ta radiace. Takže tady to smete, tuhletu. Tohle je ochráněný. Smete to všechno. Tak, zase se tady něčeho zbavím. Aniž bych teda chtěl. Rovnou tři refugie to vzalo sebou. No. Pak tady máme teplotu, no to jsem přesně čekal, že zahodím toho červeného a pak ho potřebuju. To se mi snad zdá. Extrémní teplota, já nemám štít. Já mám štít. Je, díky bohu. Jsem si to koupil vlastně, tady mi to zvýšilo štít. Hodná mutace. Pak rakovinový hod, tam jsem ještě nedospěl. UV záření mě nezajímá, máme ozonovou vrstvu a znova se ochlazuje. Ještě tohle tady. Ještě zamrzneme. To ne. Tak nastavím pořadí, takže červený bude první, zelený druhý a pak žlutý, modrý. Tak přidělování a bohužel navazování parazita. Takže teďka už musím jet po pořadě. Takže červený přiděluje. Může přidělit jednoho. Kam pak ho přiřadí? Já ho asi zase dám tam, kde byl původně. No, kam bych ho jinam mohl, kde by to mělo smysl nějaký, je zima, takže jedna, dva maximálně oživí. Teplý tu mě, tady jedna. To by byl, to nemá, sice je tady uspořádaná, má na tamhle taky, ale s jednou zelenou, jako co s tím nadělám. S tím nic asi nenadělám. Bych potřeboval aspoň modrou jednu a modrá jedině tamhle. Tam nepůjdu, ale tam stejně nemám šanci nic udělat. Tak já si půjdu sem. Tady 4, 5, 6 je špatný, 4, 5, 6, tam je to víc špatný. No dobře, no, půjdu sem. Ten enzym mám ho sem dávat. Asi jo, k čemu by mi byl jinak. Takže ho sem dám. To byl červený. Pod ten tím pádem on tady aktivoval, že se to bude házet. Potom zelený, ten může přidělit dva celkem. Takže tyhle ty dva, že on by, no kdybych šel sem, to je na nic. Tady jsou ty refugie úplně vypálený. Já půjdu sem, tady je to aspoň, ale počkat, já jsem zelený. Já budu moc přehazovat. Já to asi zkusím sem, to už jsem měl udělat asi dávno. Ale já jsem neměl vyšší entropii, když jsem tam jenom s jedním, to je na nic. A když jsem tam s dvouma, to už je lepší. A jsem tam sám. Na té samé barvě, že můžu jednou přehodit. Dobrý. Tak takhle. Žádný katalyzátor nemám, takže pokračuje parazit, bohužel žlutej. Jakou stranou? Druhou. To, tak dva, takže je touhle. Chce zelenou nebo žlutou kostku? Já mám jenom. Zelenou nebo červenou kostku? Já mám jenom žlutou. Takže má smůlu. Ale ještě je tady modrej a ten mi určitě ukradne. Takže jakou stranou on se chce přisát? Touhle. Ne, on se nepřisá. Zázrak. Paraziti tady zůstanou hezky spolu. Tak. Tak to je dobrý. Tak, autokatalytický hod. Tady jsem si nedal značku. To jsou čtyři kostky. A můžu jednou přehodit. Tak co pak tady máme? Šestka mě vadí. Žádná nepadla. Oživuje se na jedničku, takže oživím jednu. Asi budu spokojený. Dobrý. Teďka tady to máme tři kostky.
2, 3, 3 oživuje 1, 2. Takže jedna se... A ono tady není co oživit vlastně, ale mám dvojici, takže můžu stvořit život. Od pětky víš, jsou tady špatné věci. Dobře. Takže stvářím život pro červenýho. Redukce železa vytvářím. Tak tohle je červenýho, tohle je zelenýho. Můžu to dát takhle blíž, protože jich tady asi moc už nebude. Dostane Dčko jako dva Darwinový život. Tak. To byly autokatalytický hody. Můžu pokračovat na darwinovský hod. Tady ty dva. Začnu třeba tady, to jsou tři kostky. Teďka to se poumírá. 1, 2, 3. Takže jednička. Mám tady červený chromozom, tak mi vygeneruje jeden zelený katalyzátor. 2, 3 nic. Trojici nemám. Tak to bylo celkem dobrý. Takže teď tady 2, 3, 4. Tady jsem si dovolil pořídit jednu mutaci, takže tady to na mě bude zlý teďka. Není to zlý. A ještě jednu můžu přehodit. Takže tu 4 přehodím. A mám tam zase 4, takže 2 jedničky a to mi nedá nic. Tady nemám červený chromozom. Ale aspoň se mi nic nestalo. Tak Dčko je taky vyřízený. A můžu pořizovat za otočené bionty. Tak. Takže první. Kde červený? To je tady ten. A ten jediný má katalyzátor. A je odsaď. Tady ty dva si může koupit a on má zelený, takže si nekoupí nic. To se moc nevytáh. Potom zelený. Ten je na tom ještě hůř, ten nemá vůbec nic. No a paraziti jsou mimo. Takže to je všechno. Tak resetnou se Dčka. Refugia. Otočí se bionty. A ta nese událost. Médejna pomsta. Vesmír se zasekne. A zbytek je aktivní. Potom je tady zase radiace, jak je ve zvyku. Tentokrát to smete uspořádanou manu spolu s refugiem. Tady zase nic. A tady jednu normální neuspořádanou. Sucho, tak daleko jsem se nedostal, na suchu nejsem. Stejně tak nemám makroorganismus ani ve vodě. Potom je tady kyslík. Ale každý má štít 1, takže tentokrát je to v pohodě. A je oteplení. Nastavím pořadí hráčů. Modrej, žlutej, zelený, červený. A přiděluje se, nebo se navazuje parazit. A modrej je parazit. Jednička touhle stranou. Může jenom ukrást žlutou, takže on se nenavazuje. Teďka žlutej, druhou stranou, sakra. Aha, nemá tady žlutou, dobrý. Takže se taky nemůže navázat. No a potom... Zelený přiděluje. On už má přidělený maximum, takže on se může maximálně přesunout jinam, ale on tam chce bejt, takže to je v pohodě. A červený... Červený si může teďka přiřadit 2, má zvýšenou entropii, že místo jednoho může 2.
A já, abych tamhle tomu nekazil ten opakovaný hod, tak já půjdu sem. Ještě otázka, jestli chci tu čtyřku zaplácnout, ale já ji zaplácnout nechci, tady z toho život dělat nechci. Chci maximálně vydělávat katalyzátory, takže to je dobrý. Tak, autokatalytický hod. Tady jsem aktivoval to refugium. No možná, tady bych nemusel používat tyhle papírky, ale kdybych tady taky použil otočený bionty, jako je používám tady, tak bych věděl, že jsem za to ještě nehrál. Tím pádem bych tady ty RM nemusel vůbec používat. To by možná šlo. Tak. Takže tamhle máme 2, 3, 4, 5 kostek. Žádná jednička. A za to šestka, a to se mi nelíbí, takže já to přehodím. A zase je tam šestka. A žádná jednička. Takže mi nezbývá nic jiného, než tuhle manu vrátit a zelený mu dát modrý katalyzátor. Tak, potom pokračuje tady ten, ale jenom čtyřma, ten červený. Tak, ten tam jedničku má, ale má tam, což udělá tohle, a pak tam má šestku, a tam to se zničí, takže červený dostane zelený katalyzátor. Škoda, že to bylo tak hodný, mohlo to být zlejší, abych musel odstranit ty bionty a měl za to víc katalyzátorů. Když chci, aby to bylo zlý, tak je to hodně. Nebo tak na půl. Darwinovský hod. Takže darwinovský. Ten paraziti jsou nepřisátý, takže nic, takže zelený. Když zase říkám, je to asi jedno. To je tady. Takže ten hází 2, 3, 4 kostkama. To není dobrý, takže se s ním můžu rozloučit, mám takový dojem. Jednu můžu přehodit. Tady byla pětka, já to vím. Takže dvě jedničky, kterými jsou na nic. A dvě chyby. Jednu vyblokuju a způsobí mi druhá atrofy. Zrovna tady, když jsem měl, mohl už využít dělení, ale já na to stejně nemám, takže jednu. Do vesmíru se to vrací. Takže ten to vyřešil. A tady je 2, 3 kostky. No, ještě lepší. 3 kostky, 3 chyby. Ten končí. To je jedna atrofie, dostane červený. Druhá atrofie a skončil. Redukce železa jde do šrotu. No, takže mi tady zbyla jenom ta extremofilní kondenzace. Jen tak tak se drží. Může pořizovat. Tak tohle tyhle paraziti nepořizujou. A zelený jako jediný může něco tady vymýšlet. Má jeden ubohý modrý katalyzátor. Tak si koupí to jediný, co může. RNA ribozym. Dostane aspoň jednu ochranu navíc proti chybám. A ještě štít tepelný. No a víc to dělat nemůže. Takže já jdu zpátky. Takže resetnou se Dčka. Resetnou se refugia. Otočí se pořizující bionty. Jde se na událost, kde už jich moc nezbývá. Vypadá to, že jsou tam poslední dvě nebo tři. Kryogenská sněhová koule. Všechno se zneaktivní. Nastane sucho. Nezajímá momentálně. Asi ani do konce hry, jak to koukám, mě zajímat nebude. Útok kyslíku o síle 2. No tak když mě zase nezabijou chyby, tak mě zabije kyslík. Já mám jenom jeden. Takže jednu atrofii mi to způsobí, takže
Tak zase, kamže to jde do vesmíru. A ochlazuje se. Tak pořadí hráčů je zelený první, žlutý, modrý, červený. Přiděluje zelený. Tenhle ten má maximum přiděleno. Chce tam být. Ani nemůže nic jiného dělat, všechno ostatní je neaktivní, takže nic. Parazit se nemůže přisát, druhý parazit taky ne. A červený je tady. Tady chtěl vydělávat, což něco vydělal. Ale teď to spíš vypadá, že by chtěl stvořit život z jedné kostky. Těžko. To nemá cenu tam nic dělat. Tady s tím. A jiná mít nemůže, takže on tam jenom takhle zůstane a nebude tam ani nic přidávat, žádný enzymy. Tak autokatalytický hod, to máme 4 kostky. Za zelenýho. Tak 1, 2. Jedna mě zajímá, takže jedna oživuju. A špatný jsou 6, to mi žádná nepadla, to je dobrý. Ale už je pozdě na to něco tady s tím vymýšlet. V příští hře bych asi zkusil tamhle nacpat co nejvíc biontů. Soustředit se na ty jedničky, abych vytvořil pořádnou silnou bakterii. A s touto rozjel. No uvidím. Tak a za druhýho to jsou taky 4 kostky. To máme 3, 3, 4, 6. Nic neuspořádám a 4 a 6 mi tady zahodí ty bionty. Za ně dostanu aspoň ty katalyzátory, které mi teďka stejně k ničemu nebudou. Tohle vlastně už možná pryč, když tam biont není. Aha, přesunu se na darwinovský hod. To máme taky 3 kostky, nebo taky 3 kostky. 5, 6, 3. Normálně by to bylo v klidu. Jsem tady měl na to tu mutaci. Teď já mám 2 chyby. Takže jedna atrofie, druhá atrofie, kompenzace, smrt, extremofilní kondenzace taky nepřežila. No a pořizovat se už nebude. Resetujou se Dčka, refugia. Bionty už se tady otáčet nemusí. Událost poslední. Tak zase nic. No. Mackenzická čedičová záplava. Aktivuje se oceán. A pevnina. A je tady radiace, to má vliv jenom na průsak alkálí, který to smetlo. V hydrotermálním průduchu se držím. Ze spoda vznikne něco, ale to je neaktivní, takže nevznikne nic. Teplota, nic nežije. UV záření, máme ozonovou vrstvu a nic nežije. A je dvojnásobný teplo, což tady u toho nemá vliv. Tady na teplo i zimu to stejně uživuje jenom na jedničku. Nastavím pořadí hráčů, což je už jedno, ale tak ještě to dojedu. Takže modrej, žlutej, červenej, zelenej. Tak přidělování parazit. Parazit nemají se kam přisát. Červenej můžu přidělit jedině sem a jenom jeden. A tenhle ten mi jde zpátky, protože už nemám limit entropie velký. Zase bez kompenzace, musím se potom podívat do těch pravidel. Jestli to tak opravdu je. Tak on se tam přifaří. Potom hraje zelený, ten nemůže nic jiného. On může maximálně tamhle tu šestku zaplácnout, ale k čemu by mi to bylo? Jako může to udělat, ale nemusí. Tady dobře, tak tenhle ten, když hrál červený ještě, tak jsem dal jeden enzym a já jako zelený jsem tam taky. Ať se to využije. A můžeme poslední autokatalytický hod 2, 4, 5. No, pěkný. Ještě jsem to ucpal.
I když teď už je to jedno. No a nic jsem neuživil. A už to nemůžu ani přehodit, protože už jsme tam dva. Různých barev. Tak. No a to je konec hry. Darwinovský hod už se neděje. A pořizování už se taky neděje. Takže zase mi to nevyšlo. Nějak mám poslední dvě hry problém se dostat na ty makroorganismy. Ale to je dobře, že se mi to nedaří pokaždý. Jinak by to byla nuda. Takže já už se těším zase, až si to hru příště. Tohle docela mi funguje, se mi zdá, teda teďka. Až se podívám na to video a zjistím, že jsem tam udělal zase tisíc jiných chyb, tak to bude horší. Ale myslím, že to bylo trošku lepší, že jsem aspoň nemusel, nepřeskakoval nějaký ty události a nezapomínal tolik na ty věci. Ačkoliv tady toho moc nebylo, takže jsem neměl zase moc na co zapomenout. No. Třeba zaházení Darwinovy hod za toho parazita, jak mám ve zvyku a podobně. Potom jsem chtěl taky napravit tu chybu, kterou jsem často dělal, že v makroorganismu ten parazit nenakupuje orgány, ale nakupuje svoje mutace. Já jsem za něj vždycky nakupoval orgány. Nebo ten endosymbiont, který se tady umístí v podobě parazita. To bylo teda těžký někde najít na internetu. Protože já, když jsem ho tady přesunul z toho parazita na endosymbionta, tak jsem pořád za něj hrál, jako že je to parazit a že on sám teda nakupuje ty orgány. A přitom za něj už mám hrát já, pravděpodobně teda. Ono to nikde není pořádně vysvětlený. Pročítal jsem to i na anglických fórech. Takže za toho endosymbionta bych měl nakupovat já, co chci, protože už jsem ho vstřebal. Ale když se přiřadí k tomu makroorganismu normálně parazit, tak ten zase nenakupuje orgány, ale nakupuje svoje mutace. No. Takže to jsem chtěl ještě napravit tady, ale ani jsem se k tomu nedostal. No. No, tak zase příště. No. Tak čau.